Tady k tomu videoseriálu říkal, že kdyby se lidi naučili spolu líp komunikovat, žilo by se jim, nám na světě lépe. Co konkrétně si tím myslel? To obsahuje několik témat, několik rovin. Dvě nejdůležitější, která mě k tomu napadají, jsou témata ohledně předsudků a pak ohledně manipulace. Mám za to, je to teda samozřejmě popis skrze nějaký můj vlastní filtr, skrze můj způsob nahlížení na to, jak lidé spolu zacházejí, že jedna z nejdestruktivnějších věcí, kterou lidé mezi sebou jako kdyby mají, že se k sobě chovají na základě toho, čemu říkáme předsudky. Tudíž, že si velmi rychle na základě nějakého vnějšího projevu obvykle o druhém člověku vytvoří nějaký názor. A někdy je to první dojem, někdy je to druhý nebo sedmý dojem, ale vytvoří si na základě nějakého projevu nějaký názor, který se vztahuje k něčemu, co se v té kultuře nějakým způsobem ukotvilo a co je zdánlivě normální nebo běžné. Předsudky typu tlustí lidé jsou veselí, nebo tlustí lidé jsou líní, nebo když si existovalo, dneska je to už jinak, ale když si třeba existovalo předsudek, že lidé, kteří jsou tetováni, jsou nutně psychopati, automaticky, jako blondýny jsou hloupé, to je takový jeden z těch modernějších, spíš vtipných, homosexuálové by neměli mít děti, když má někdo dredy, tak je nehygienický. Mnoho dalších a dalších jako kdyby zažitých názorů, které předurčují to, jak pak se k tomu druhému člověku budu chovat. A ten předsudek může být a velmi často je chybný. Nicméně předurčuje tu vzájemnou komunikaci a pak, když ten předsudek je negativní, tak samozřejmě, že ten konkrétní mezilidský vztah zabarví nějakým způsobem negativně, destruktivně do větší nebo do menší míry. A proto jeden z úkolů velkých pro to, aby se lidé naučili lépe spolu vycházet, je nevytvářet si předsudky. Jak když nad tím přemýšlím, tak takové to usuzování, že jsem v životě něco zažila a na základě z toho si vytváří nějaké kategorie, nás provází od malička a nevyhnu se otázce, co pak se bez toho dá fungovat. Vždyť to děláme každý 24 hodin denně. To je otázka, kterou mě klade strašná spousta lidí třeba na seminářích a nejenom psychoterapeutických, ale třeba manažerských. Předsudek je výsledek nějaké zkušenosti. A přece, Juraj, když víš, že tam a tam v Brně na takovým a takovým místě jako žije banda Romů, kteří jsou agresivní, tak tam ve dvě ráno sám přece nepůjdeš. A to je jakýsi předsudek. Nebudu tvrdit, že neexistují způsoby myšlení, které nám mohou pomáhat se některým nebezpečným situacím vyhnout. Já bych doopravdy asi na některá místa jako ve dvě ráno nešel, protože budu předpokládat, že by se mi tam mohlo něco přihodit. Já ale mluvím trošku o něčem jiným. Já mluvím o jako bezprostředních kontaktech mezi dvěma a více lidmi ve skupinách lidí, které se spolu schází. Schází se spolu jako kamarádi, jako partneři, jako učitel a žák třeba, nebo jako manažer a podřízený v nějakých relativně intenzivních interakcích. A v těchto těch relativně intenzivních interakcích se domnívám, že je nesmírně užitečné, podobně jak v psychoterapii, nemít a priorní předpoklady o tom druhém člověku na základě nějakých vnějších projevů, jakože má teda, jak jsem zmínil, dredy, nebo je tetovaný, nebo je mladý, nebo je starý, jako nevezmu starého člověka do práce, protože už se nenaučí novým věcem například, nebo nevezmu příliš mladého člověka, protože je málo zkušený a spousta jiných věcí.
které si myslím, že mohou být velmi destruktivní. Ano, myslím, že se bez toho žít dá. Je obtížné se toho zbavovat, protože žijeme v kultuře, která je na těch předsudcích do velké míry postavená. Chtěla jsem se původně zeptat, v čem konkrétně je to teda nebezpečné, a odpověď mě automaticky napadla, že těm lidem křivdím a můžu jim ublížit. Přesně tak. Druhá věc je ale ta, jestli ještě větší nebezpečí nespočívá v tom, že to dělám, aniž bych o tom věděl. Že vlastně předsudkama naplňuju svou komunikaci a přitom si myslím, že jsem hlava otevřená. Ano, obávám se, že jsou lidé, kteří mají předsudky a řídí se předsudkama, aniž by o tom věděli, aniž by se kdy o tom zamýšleli. Stalo se mně to zase opakovaně a zase zejména na manažerských seminářích, kdy ty lidi vedou k tomu, aby začali dělat něco, čemu se říká sebereflexe, nebo začali prostě přemýšlet o tom, jak přemýšlejí, že objevili, aha, přece tohle to mě vedlo k tomu, že jsem o tom člověku přemýšlel, aniž bych si to byl uvědomil. Ano, některé předsudky žel fungují automaticky a nevědomně a to je nebezpečný. Napadají tě k tomu třeba nějaké příklady další, ať už z výuky nebo třeba z práce s klienty, kde ti to přišlo jako obzvlášť zajímavé, jak nebezpečné a zakuklené ty stereotypy můžou být, nebo jak ovlivní dramaticky ty vztahy mezi lidma? Tak jeden z takových příkladů, a to mě vždycky líto, z těch manažerských například kontextů je, že je nějaký vedoucí pracovník, který si zaškatulkuje na základě nějakého projevu někoho ze svých podřízených jako málo výkonného. A bude mu dávat pouze jednoduchou práci a jednoduché úkoly, protože je přesvědčený o tom, že ten člověk navíc nemá. Přijde jiný vedoucí pracovník, který se na toho člověka dívá jinak, protože je prostě jiný, nabídne mu úplně jiný typ práce a nakonec se ukáže, že ten člověk je mnohem výkonnější, než byl pod tím jiným vedoucím. Tudíž tohle to je jeden z příkladů, který jsem zažil opakovaně a jedno z rizik, které je ve hře. Jak do toho vlastně spadneme, nebo jak se to stane, že takhle jednoduše usuzujeme? Dá se fungovat bez toho? Není to náhodou, protože se v běžném světě nedá bez tady těch škatulek a rychlých úsudků žít? Spousta lidí namítá, že nebude bez rychlých úsudků žít, protože to usnadňuje život. A v některých situacích je to určitě pravda. Jedna z těch je jenom ta, kterou jsem zmínil, že nepůjdu ve 2 hodiny ráno na nějaké nebezpečné místo. Asi je důležité umět rozlišovat sám v sobě, jak s těmi takzvanými, nebo já teď nepoužiju slovo předsudek, ale budu používat slovo zkušenost. Jak s tou zkušeností budu zacházet a v jakých kontextech ji budu používat a v jakých ji používat nebudu. Jak se k tomu dostáváme? To je jako věcí toho, že nasáváme předsudky pravděpodobně i s mateřským mlékem, protože jsme jako v kultuře, která je těmi předsudky přesycená a děti vyrůstající v nějakých rodinách ty předsudky, aniž by měli šanci je korigovat, protože ještě nemají tolik vlastního rozumu, aby kriticky posoudili, jestli to, co ti rodiče říkají, třeba předsudek všichni Romové kradou, nebo všichni tlustí lidé jsou líní, nebo něco na ten způsob. Automaticky vstřebají a už to v nich zůstává a přetrvává, aniž by měli tendenci to nějak kriticky shodnotit. Vyrůstáme ve společnosti, která je takhle žel postavená. Je to navíc velká škoda, že spoustu předsudků mají pak taky psychologové, psychiatři, pedagogové, sociální pracovníci, aniž by je považovali za předsudky, aniž by to považovali za něco, co nemusí být nutně pravda, co může být jako opravdu chybný úsudek o tom druhém člověku. A spousta rozhodnutí, kterou tihle ti mnohdy důležití lidé, kteří dělají důležitá rozhodnutí, třeba při přidělování dětí v rozvodovém řízení do péče někomu z rodičů, udělají to na základě předsudku, aniž by to považovali za předsudek. Velmi nebezpečná věc. A když se teď rozhodnu, že bych s tím chtěla něco dělat a že chci pracovat na tom, abych ty předsudky
eliminovala nebo aspoň spoustu z nich rozložila, snížila je, co mám dělat? Tak první věc je zmapovat. A jsou lidé, kteří to možná dokáží sami a někdy je zapotřebí k tomu si povídat s někým a hodně pozorně jako přemýšlet o tom, co mě ovlivňuje při vnímání jiných lidí, jako čeho si všímám na jiných lidech, na základě čeho si utvářím nějaké názory. První věc je analyzovat, jako jaké předsudky vůbec mám. A druhý krok je ve chvíli, když vím, že je mám, tak jako ve chvíli, když se setkám s člověkem, kde vím, že tenhle ten projev, já teď si teda vymyslím zase třeba dready, mě spouští tenhle ten názor, tak už se nad tím v té chvíli pozastavím a řeknu si, aha, pozor, teď začni být zvědavej a ověř si, jestli tenhle ten názor doopravdy na toho konkrétního člověka sedí, či nikoliv. A to je zase práce na relativně dlouhou dobu, jako zbavit se nějakých předsudků, které jsem vstřebal s mateřským mlékem nebo z nějakých jiných zdrojů. To znamená, že proto, abych kolem sebe míň házel stereotypy předsudky nebo se jimi řídil, musím praktikovat sebereflexy, to znamená zkoumat, jak to mám, o čem přemýšlím, jak lidi hodnotím. Ano. To je jedna věc. Ano. A druhá je, že pokaždý, když vykonám nějaký pokus druhého člověka hodnotit nebo mu dát nějakou nálepku, tak musím ten daný stereotyp vytáhnout na světlo a snažit se ho rozložit nebo si ho ověřit. Jako na světlo nevím, jestli to myslíš tak, jako říct ho nahlas, ani ne, jenom si ho uvědomit. Zase příklad jiného stereotypu nebo jiného předsudku. Všichni muslimové jsou teroristi. Jako, tak budu sedět s nějakým muslimem v hospodě, u piva, budu si s ním povídat a tak budu přemýšlet o tom, tak je terorista či nikoliv. Jo. A pokusím se si to v tom rozhovoru nějak ověřit. Čili ano, vědět o tom, uvědomit si, že takhle mě naskakuje nějaké hodnocení toho člověka a ve chvíli, když si to uvědomím, tak se pokusit si to ověřit, jestli to doopravdy tak je, což už je věcí toho, jak šikovnej jsem v tom, jak si s tím člověkem budu povídat, či nikoliv. To je ale strašně náročné a může to taky znamenat, že celý den nebudu dělat nic jiného, než v každém dialogu zjišťovat, jestli tomu člověkovi náhodou nekřivdím a jestli mu nepodsouvám nějaké věci, myšlenky, rozhodování, vlastnosti, které nemá. Na první pohled to jednak určitě vypadá, jakože to je velmi náročné a když se člověk rozhodne tímhletím způsobem o lidech přemýšlet, tak na začátku to náročné zajisté je. A tohle to docela rychle, si myslím, se stane celkem automatickým způsobem přemýšlení a zacházení s mezilidskými vztahy. Pakliže člověk o tom ví a pakliže chce být vůči svému okolí poctivej a férovej, tak to začne fungovat docela automaticky a ty předsudky postupně vyšumí a začnou k těm lidem přistupovat mnohem otevřeněji a mnohem zvídavěji. U některých lidí může být problém s tím, že se jim tady do toho rozkladu těch předsudků nechce, protože se bojí, co u toho třeba vyjde na povrch. Nebo se můžou bát, že když začnou sami v sobě šťárat a hloubat a hledat, že objeví věci, které radši ani objevit nechtějí. Dovedu si představit, že tady taková ta introspekce, to zkoumání sama v sobě může pro spoustu lidí být nebezpečný terén a tak se do něj radši ani nepustí. Je to možný, co mám na to říct? Nebudou to dělat, zřejmě. Jaké je potom to lákadlo? Co se změní, když začnu o lidech takhle přemýšlet? Co poznám, co budu pozorovat ve svých vztazích? No, já jsem i na základě své vlastní zkušenosti, což je svým způsobem předsudek, velmi jednoznačně přesvědčený o tom, že ve chvíli, když budu usilovat o to, a zejména v těch důležitých vztazích, ono nejde tolik o ty vztahy, které nejsou nějak úplně podstatné, jako cizí člověk, kterého mím někde při procházce městem, tak je celkem jako kdyby jedno, co mě o něm napadne.
ale zejména v těch přátelských, partnerských a blízkých ve smyslu profesních vztazích, kde o něco jde, tak ve chvíli, když se mi povede s tím svým partnerem, kamarádem, kolegou, podřízeným zacházet férovým způsobem, tak se ten vztah stane rozhodně kvalitnější, protože ten člověk se se mnou bude cítit líp, bude mít větší důvěru, bude otevřenější, bude víc říkat věci, které potřebuje říkat, a tím pádem se ten vztah samotný zkvalitní. To je ten benefit toho, když se mi povede se zbavit předsudků a nesoudit a nehodnotit lidi chybně a neférově. Takže práce na vlastních stereotypech a předsudcích může být jedno z témat, které pak člověk může řešit v rámci osobního rozvoje, když psychologa vyhledá ne s nějakými konkrétními potížemi, ale s nějakou ochotou být lepším člověkem? Každopádně, to rozhodně. Tomu se budeme věnovat v příštím tématu. Děkuju. Okay.